Nazdar lidi, já vás vítám u tohohle takového nevšedního videa. Jak můžete vidět, hraju Hunger Games, ale je to z toho důvodu, že Maty teďka nějak není v kontaktu, ne v kontaktu, ale není takhle dostupný, není, tak nemůžeme natáčet survival, jak jsme natáčeli, a taky jde o to, že teďka jsme točili speciální video a ono to už začalo. Já jsem si nedal žádný kit. Yikes. Hej, to je krutý, oni tam dali. A zase. On to dělá taky zvuky. Oni si tady v tom Hunger Games, já vám pak dám samozřejmě do popisku videa iPinu, ale změnili úplně zvuky všeho, jakože hudbu, že tam nehraje hudba, ale hraje tam nějaký hovadiny. Nějaký hovadiny, protože mě to fakt zaujalo. Tak já si musím nakopat rychle dřevo. Teďka to tady už nemají dělaný, takže se jim to zapne, že se jim ta hra zapne až když všichni přijdou, jakože až je to plný, ale ono se jim to zapíná jenom po nějaké určitý době. Ježíš. Za chvilku budem smrtelný. A my nemáme. Rychle musíme udělat hop. Hop. Tak, rychle. Kde je? No, ber. Mě se to seklo. Za 30 vteřin. Jo, dobrý. Jsem tady měl nějaký lak, totiž. Dvě. Raz. Dva. Rychle. Za chvilku budeme smrtelný. Shit. Ale vidíte to, já mám úplně nějaký probugovaný. No, to bude spíš internetem. Tak, za chvilku se tady u mě někdo určitě objeví. Takže já se jdu tady nějak přikopat, abych měl... Hele, vy to možná taky uslyšíte, nevím. Ale vím, že určitě nevidíte úplně skvělý obraz. Jestli ho hned zkusím upravit. Už nás tady míní. Už by mělo být vidět. A první člověk nám umřel. Tak ne první. Už docela asi dost lidí. Ty bys mi něco mohl dát. TNT. Sakra. Ne, já nechci umřít. Já nechci umřít hned teďka. Tamhle. Já nevím, já se docela bojím, protože nemusí to být... Jaký má meč? Dřevěný, tam má. Jo, tak tam si dojdem. Tam budou všichni nahitovaný. Haha, možná něco získám, pokud nás cestou někdo nezabije. Hahaha. Já mu dám. Šulínovi. Tak a teď si nějak dostat odsud rychle nepozorovaně ven. A rychle dolů. Co? Cože? Já jsem si na ní... Juros, blablabla. To je blbé. Já jsem si na něho nalítl. Ze zádu. A ještě mě nezabil. No to je jedno, já si tu najdu nějakou mapu, která by... Třeba tuto. Tak, smažeme toto, zdáme join.
Jo, tak to nebyl skvělý začátek. No, takže tohle bude taková poslední hra, to měla být informačka, ale nějak z toho vzniklo pár her, protože já už jsem dlouho jakože Minecraft nehrál takhle jakože Hunger Games nebo vůbec. Vždycky jenom v game modu, pluginování a takovýhle věci. Takže ono mi nezaškodí to. Ne, nezaškodí, ale nějak mi to nevadí, když si zahraju. Tak se tady porozhlídem do okolí, jestli tady někde nenajdem. Jestli tady někde nenajdem vesnici. A co se týče, to mi je vážně strašně líto, že jsem vám to takhle řekl. Já vám to někdy vynahradím, ale problém je v tom, že jak jsem vám v minulém videu říkal, že budu dělat livestream, tak ono z toho nakonec sešlo, protože za prvý chtěl jsem livestream dělat s Matým, který tady nakonec nebyl. Byl tady teda až večer, ale to už jsem vážně nechtěl livestreamovat. Takže někdy vám dám někdy vám dám dopředu vědět, kdyby byl livestream. Byl by samozřejmě na mém serveru. Já doufám, že do té doby, než by byl ten livestream, že mě začne sledovat víc lidí, nebo že si nesledovat, ale že si na mě vzpomene. Zase jsem se zapomněl vzít kit. Jo, že si na mě vzpomene, nebo ne vzpomene, ale spíš, jak to říct, jak to nazvat, nevím. Že mě vykopete prostě z těch svých odběratelů zase zpátky nahoru a budete mě zase sledovat a já, abych nelivestreamoval jen tak pro sebe, a já si tu těším za chvilku zvuky, abych nelivestreamoval pro sebe a mohl si být jistější, že tam budu livestreamovat aspoň tak pro 10 lidí, doufám. Taky jsem moc rád za tu facebookovou stránku, jak jste mi tam dali lajky, to už jsem vám ale asi říkal v minulém videu. Ale já jsem za to fakt nesmírně rád. Tak, počkejte, já si tu udělám dřevo, crafting, tak, ty vogo, TNTčko bychom si taky mohli udělat. A teď mi vypadne dřevo. Ne, nevypadne. Vybuchni. Creepře, já ho tady slyším úplně. No, to s tím, jak jsem vám taky říkal, s tím texture packem, to nakonec nevyjde. Díky za to, vlastně to nemusím kopat. S tím texture packem a launcherem to ještě nevypadá nějak tak bezvadně, jak jsem říkal, že by náš server měl texture pack i launcher. A mimochodem na serveru je teďka akce, kdo tam bude hrát týden, tak automaticky se mu dává VIPčko na 30 dní zdarma. Mimochodem upravil jsem ceny VIP, upravil jsem všeobecně VIPčka, práva a všechno. A creep. On mě zabil creeper. A to jsme zrovna začali. Já tu přemýšlím nad věcma, ty ani nevnímám to, že tam syčí nějaký creeper. Tak si zahrajem ještě nějakou a to bude poslední. Tady ta by měla začít co nevidět. Ji skopírujem, direct connect. Tak. Full, už je plno, jo. To se plní nějak rychle. Tak dáme toto. Prosím, ať to jde. Logining, to by mohlo jít. Nice, za 26 vteřin, tak to je dobrý. A dáme si nějaký ten kit, tady se kouknem. Of course, if you're dead, bla bla bla. Monster don't attack. Rozdem, tak vampy. Kit, vampire. Tak.
Vypadá to tu... Já, už jsme začali, aha. Tak do jungle nejdem. Jdem co nejdál. A. Teď se vám omlouvá za menší lak. Ale já potřebuji utíct. Uteču ale tamhle. už se to zakopávoj. Jaj, tamhle bychom mohli najít úplně super věci, ale já nemám ani dřevo. Tady bych zůstal klidně, ale oni si mě tu najdou. To už oni si mě tu najdou. Když se někam, ne, když zmačknu shift, tak by mě v podstatě nemuseli vidět. Takže můžeme to zkusit. Ale já bych stejně potřeboval víc dřeva. Máme jenom 4. Tamhle. Tamhle máme dřevíčko. A jídlo nemáme. 1 minuta. Tak si tady nazbírám tak 10. 6, 7, 8 bude stačit, no. Dobře, už musíme, tak 9. Žádný zvíře nevidím. To je škoda. A rychle dolů. Ne, tak musíme si vzít nějakou hlínu. Ale já nechápu lidi, kteří se sem připojí a potom se hned zase odpojujou. Tak. Aha. Ale tamhle máme železo. Takže rychle. Já jsem tak pomalej vždycky. Button. Uděláme si button. Pak na někoho vyběhne s buttonem, myslím, že ale jemu by to nevadilo. Tak. Nice. Dřepneme si, jak nás nikdo nezahlídne. A teďka nepůjdu v dřepu. Sakra, já nemám ale ani OMFG. Takže 1, 2 na meč. 1, 2, 3. Na něco jiného. A já si to fakt stěším. Tak. Hudbu. To je všeobecně hudbu v Minecraftu, tu jsem pěkně dlouho neslyšel. Jsem slyšel, když jsem to hrál poprvé, to by bylo kolik. Když jsem hrál Minecraft poprvé, to už si snad ani nepamatuju. Poprvé jsem hrál Minecraft někdy, když mi bylo 14. To je doba. To letí. No úplně, že to bylo nedávno. A nebudem vzpomínat. Vykopem si tu železo a jdeme. Ještě pec. Ještě na pec, tak si to vykopem ještě. Raz, kolik je na pec? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Železo. Ty brďo. Já mám na to železo nějaký štěstí, doufám, že mi to někde nezabije creeper. Protože bych nechtěl, aby někdo byl takový šťastlivec a získal po mně tolik železa. A já mám takový pocit, že stejně za chvilku narazím na nějakého. Ty prďo, tady jsou samý VIPčka. Jak to proti mě mám dát, když oni mají třeba v nějakých kitech diamanty. Omaga. Vidíte? Já tam nenarazím ani na jednoho hráče a už mě zabijou zombíci. Tohle není... To já bych to mohl hrát jenom proti těm zombíkům a monstrům, tyjo. Monstrům.
Já tam nepotřebuju hráče, já ani neporazím nějaký zombíka a všechno tohle, tyjo. To je moc. Ne, tak já si to budu muset trošku natrénovat, abych pak tady netrapčil jako teďka, no, tak takový fail Hunger Games. Tak já se s vámi loučím a doufám, že mě třeba budete sledovat, já vám dám vědět o tom livestreamu a dávejte odběr, sdílejte, lajkujte a zatím čau.